Zdravím všechny diváky, divačky, potterheady, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel, alespoň tak jako já. Vítám vás u dalšího videa, kterým dnes bude vlastně Ask Video, nebo jak tomu my tady říkáme, okouzlující otázky, které už jste psali před poměrně dlouhou dobou na můj kanál a já se dneska budu pokoušet odpovědět na to, co vás zajímá. Samozřejmě, že těch dotazů bylo více, než které se objeví v tomto videu, ale jako vždy jsem to trošku přebíral a tak pokud se na vás nedostalo, můžete doufat, že v příštím videu se dotaz objeví. Začneme tedy postupně a první otázku napsal Matěj. Kdy se začal o příběh Harryho Pottera více zajímat? Já musím říct, že Harryho Pottera mám rád už od základní školy, kdy jsem poprvé tady tento příběh objevil v rámci filmového zpracování prvních dvou, třech, možná čtyřech dílů, pak už jsem ty knihy četl, ale musím říct, že pak jsem si dal opravdu dlouhou pauzu. Knihy jsem přečetl, znal jsem příběh, ale nějak zvlášť jsem se o něj dál do hloubky nezajímal a přišlo to až právě díky mojí brigádě nebo respektive práci, kterou jsem měl po konci gymnázia, kdy jsem vlastně rok nechodil do školy. V této práci jsem měl možnost celkem dost poslouchat audioknihy ve sluchátkách, protože jsem pracoval v poměrně hlučném prostředí a navíc sám, takže to tam nikomu nevadilo. A já jsem Harryho Pottera poslouchal několikrát od začátku až do konce v audioknihách a začalo mi docházet, jak strašně ten příběh je komplexní oproti tomu, jak ho většina lidí na internetu zná. Potom jsem samozřejmě začal více pátrat po Pottermore a dalších stránkách, kde byly různé informace ze světa čar a kouzel, takže bych řekl, že ten přelomový rok pro mě byl konec roku 2016 a celý rok 2017, kdy jsem vlastně poprvé takhle Harryho Pottera začal více řešit a ten další rok jsem se postupně připravoval na to, že tady tenhle kanál vznikne a nakonec k tomu došlo a jsem za to moc rád. Chtěl jsi na YouTube někdy skončit? Ptá se Dan. No, samozřejmě někdy člověk má ten pocit, že už ho to nebaví, že už se mu nechce pouštět do další tvorby, ale to jsou spíše takové ty chvilkové momenty, kdy třeba nemáte inspiraci a nevíte, do čeho se pustit dřív, ale že bych si někdy představoval, že už chci úplně s YouTubem přestat, to od té doby, co mám dva velké úspěšné, relativně úspěšné projekty, se asi nestalo. Terezu Bělaškovou poté zajímá, koho sleduješ na YouTube. Řekneš nám něco o soukromém životě? O mém soukromém životě mluvím relativně často i na streamech či v nějakých videích, ale ve zkratce momentálně jsem full-time YouTuber, mám za sebou vysokou školu, fakultu logistiky a krizového řízení a tím pádem jsem inženýr. Není to ale něco, čemu bych se asi chtěl vyloženě do budoucna věnovat a jsem rád, že YouTube může být momentálně mou prací na plný úvazek. A koho sleduješ na YouTube je velmi zajímavá otázka a každý rok bych na něj odpověděl asi úplně jinak, možná i každé třeba 2-3 měsíce, ale rozhodně je pár kanálů, které mi zůstaly v paměti a budu je sledovat pořád, jsou to třeba Peťan Games nebo Sten. Poté sleduji třeba Mikýřovu úžasnou půjď internetem, která je podle mě naprosto skvělý projekt a je dobře, že něco takového existuje. Poslední dobou se mi velmi líbí kanál Jirka vysvětluje věci. A nedávno jsem objevil kanál, který se jmenuje Story Recapped, který vlastně nějakým způsobem shrnuje příběhy různých filmů či seriálů do nějakých 15 až 20 minutových videí, což mi přijde jako super nápad a když člověk fakt nemá třeba ten prostor si pustit celý dvouhodinový film, ale zajímá ho to téma, tak se může všechno dozvědět. Ricky Sparkle se poté ptá, proč kouzelníci z Harryho Pottera nosí brýle, když umí čarovat. Například oni si ty dioptrie neumí odčarovat, nebo alespoň zmírnit, když umí odčarovat zlomeniny a přičarovat kosti. Tohle je samozřejmě už otázka vyloženě na svět čar a kouzel a musím říct, že já přesnou odpověď neznám, ale podle toho, jak vlastně probíhaly různé věci ve světě čar a kouzel, tak ono ne všechno jde vyléčit, dokonce i kouzelná zranění nejdou vždy vyléčit, vždyť jsme to viděli v nemocnici svatého Munga, kde byli prostě někteří lidé umístěni trvale. A já si dost možná myslím, že pokud je něco vrozené, jako je třeba oční vada, takže s ní prostě nic dělat nejde. Stejně tak jsme viděli, že když si červíček useknul ruku, tak ji nedokázal Voldemort dočarovat, nebo možná to je nějakým způsobem možné, ale dost pravděpodobně některá zranění či nemoci nebo prostě jakékoliv vady mohou být natolik vážné nebo natolik přirozené, že ani kouzla s nimi nejsou nic schopna dělat. Když bys měl za úkol vyčarovat patrona, jaká by byla tvá nejšťastnější vzpomínka, abys toho docílil? Není-li to příliš osobní záležitost. Upřímně asi nedokážu přesně říct, rozhodně by to mohly být momenty s mojí současnou přítelkyní, mohlo by to být třeba úspěšné složení maturity nebo státní závěrečné zkoušky, ale upřímně si myslím, že opravdovou euforii jsem zažil v momentě, kdy Slovácko vyhrálo pohár MOL Cup a porazilo Spartu na domácím hřišti. Myslím si, že v takové euforii, jako jsem byl tehdy, už dlouhou dobu nebudu. Přihlásil by ses do turnaje tří kouzelníků, za předpokladu, že splňuješ všechny podmínky, na to se ptá Vojtěch Flekr. Vojto, musím říct, že já jsem určitě člověk, který by se do ničeho takového nepřihlásil.
Já bych byl prostě ten člověk, který by si takový turnaj užil z pozice diváka, ale asi ne z pozice toho soutěžícího. Teď když máš za sebou státnice, troufl by si na ovce? Ptá se Jerry Buldra, náš dlouholetý člen. OVCE jsou asi dost možná nějakou, dá se říct, takovou ekvivalentní zkouškou, jako může být třeba státní závěrečná. A asi bych si troufl popravdě, kdybych studoval kouzla a čáry. Myslím si, že poměrně dobrou hlavu na to mám, takže bych třeba i v kouzelnickém světě došel i k tomu nejvyššímu vzdělání. Asi ale záleží v jakém předmětu. Magdalenu Bauerovou potom zajímá, jaký trest v Bradavicích ti přišel nejkrutější. Různí studenti byli trestáni za různé věci různými způsoby a vzpomenout si na úplně všechny asi teď není v mých silách. Nicméně rozhodně by to byly ty, které si pan školník přál, aby mohl dělat, třeba věšet za zápěstí ke stropu. Nicméně určitě hodně nepříjemné mohlo být cokoliv, kde jste se věnovali nechutným věcem jako čištění bažantů na ošetřovně. Ale možná paradoxně pro mě by byl nejkrutější trest ten, který vlastně Harry zažil v 6. díle, a to když musel procházet kartotéky a nějakým způsobem řadit informace o bývalých provinilcích. Tam samozřejmě to bylo spojené s tím, že Snape chtěl, aby se dostal ke složkám jeho otce. Nicméně taková nudná a nezajímavá práce by dost možná pro mě byla daleko horší než nějaká aktivní činnost. Josef Jejich napsal dvě otázky a obě dvě chci nějakým způsobem zodpovědět. Ak poznáš pána prstenu, tak ako by si to ohodnotil oproti Potrovi? Musím říct, že je to jednoznačné, je to komplexnější, větší a nádherný svět s kompletní historií a je prostě tisíckrát propracovanější, ať chceme nebo ne. Mám pána prstenu rád, ale zatím jsem se nedopracoval nikdy do toho stavu, abych se v něm vyznal natolik, jako se vyznám v Harrym Potterovi, protože je to, jak říkám, daleko komplexnější. A druhá otázka byla, ak by se svět čar a kůzel zhrutil, tak ako by se kůzelníci zaradili do světa mudlu, myslím tým vybavovaně rodného listu a podobně. Nedokážu si úplně přesně představit, co by znamenalo zhroucení toho magického světa. Já si spíš myslím, že by šlo o propojení těch dvou světů po odhalení vlastně té magické složky. Myslím si, že by pro většinu z nich bylo strašně složité se zařadit, protože z toho, jak známe příběh Harry Pottera, tak většina kouzelníků prostě o svých mudlovských spoluobyvatelích nevěděla skoro nic. Už z principu se od nich nějakým způsobem distancovali, spousta lidí k ním měla odpor a asi se nedá přesně říct, jak by to vypadalo, ale myslím si, že by to byl extrémní zmatek ve světě. Jakou kouzelnou rostlinu by si chtěl mít doma? To zajímá Mikuláše Pěkného. Já jsem člověk, kterému by chcípl i kaktus, ale mandragora, podle toho, jaké víme, že má vlastnosti, mi přijde extrémně užitečná. Navíc může působit i jako docela slušná zbraň, pokud víte jak na to a vytáhnete ji z květináče třeba před zlodějem a máte zrovna na uších nějaké klapky. Byla v knihách nějaká část či kapitola, která se ti absolutně nelíbila a nesedí ti do světa Harryho Pottera? Na to se ptá Jiří Sojka. Marek Diakiv se pak ptá, v Bradavicích a ve všech školách se nosí uniformy, ale byly vždycky stejné. Jak vypadaly například v 17. až 18. století, kdy se nosily paruky ve Francii, Rakousku, Uhersku a Británii a podobně? Tak o tomhle bohužel žádné konkrétní zprávy nemáme, ale rozhodně bych předpokládal, že nějakým způsobem se měnily. Oni taky čarodějové, přestože jako nejsou propojení se světem mudlů, tak některé mudlovské věci a vynálezy určitě používají. Stejně tak mohou využívat třeba materiály a jiné věci, takže ano, předpokládal bych, že se ty kostýmy nebo jak to říct uniformy nějakým způsobem měnily v průběhu let. Je dost možné, že třeba nosili v minulosti, ve Francii by mi to i celkem sedělo, kdyby v takových krásnohůlkách měli třeba chlapci i dámy nějakou paruku. Takže ano, předpokládal bych, že se tady tyto věci měnily a de facto trošičku do toho můžeme zabřednout v rámci Hogwarts Legacy, které vyjde, ale tam ty hábity vypadají poměrně podobně z toho, co jsme měli možnost gameplay a trailer zatím vidět. Jak dlouho ti tak zhruba trvalo, než jsi se naučil všechno ze světa Harryho Pottera, tak aby jsi mohl být Potterhead? Například příběhy postav a jiné znalosti? Na tohle se ptá speedrunner Michael. Já si dodnes nemyslím, že bych to znal a uměl nazpaměť. Spíše se mi povedlo, díky tomu, kolikrát jsem Harryho Pottera slyšel v audioverzi, si zapamatovat, kde co zhruba v té knize přesně najdu. Já si to nepamatuju vždy do detailu, ale když něco potřebuju zjistit a ověřit si, tak si zhruba pamatuju, kde se to odehrávalo. Většinou si pamatuju nějaké klíčové slovo nebo větu, která v té pasáži zazněla, a jsem to podle toho schopný dohledat v rámci PDF, které mám uložené, anebo se podívat do knížky, kterou mám tištěnou. Ale upřímně si myslím, jak už jsem to tady zmiňoval v podstatě dřív v tomhletom videu, takže to vlastně byl nějaký rok, rok a půl v době od toho roku 2016 do roku 2018. Maju YouTube zajímá, jestli může kouzelník mít za patrona nějaké zlé zvíře, tedy v uvozovkách zlé, jako bazilišek nebo akromantule, protože patron se pojí s dobrými vzpomínkami, smrti jedině nemohli vyčarovat, protože byli zlí.
a děkuji za srdíčko a přání pokračování v tvorbě. Pokud víme, tak magická zvířata jako taková nejsou obvyklá v tom, aby se z nich stával patron. Není to nemožné, ale co si tak vybavuju, tak jediného, koho si takhle vybavuju, tak je Brumbál, který měl Fénixe. Jinak nebylo vůbec běžné, aby kouzelné zvíře bylo zároveň patronem. Většinou to byly prostě běžná zvířata, které my známe i jako mudlové. Takže nemůžu to úplně vyloučit, ale myslel bych si, že to je velmi nepravděpodobné. Zaujímalo by ma, keby vypiješ Felix Felicis, či by si mal tolko šťastia na vytvorenie samotného elixíru? Na to se ptá Luboš H. a omlouvám se za svou slovenštinu, ale vždycky se snažím ty otázky číst tak, jak jsou napsané. Myslím si, že by to nestačilo. Felix Felicis sice dokáže váš den ovlivnit tak, aby byl nejšťastnější, ale vyloženě, že by vám jako dal schopnost umět něco, co neumíte, to si myslím, že se tak trošku vylučuje. Myslím, že i z toho, jak to tam je vlastně popsané fungování toho lektvaru, že vyloženě, že byste byli nějak mocnější, schopnější nebo něco takového, to se nestane. Pouze se okolnosti budou více naklánět na vaši stranu. A ano, mohlo by se sice stát, že když naházíte různé věci do kotlíku, že byste ten lektvar tím pádem vyčarovali, ale nemyslím si, že byste na to měli až takové štěstí. Navíc, pokud si pamatuju, tak ten lektvar strašně dlouho zraje. To znamená, že vy se mu třeba nějakým způsobem musíte věnovat i v jeho průběhu a na to už vám ten jednodenní Felix Felicis nestačí. Navíc se jim nemůžete předávkovat, protože pak způsobuje velice nebezpečné stavy. Tohle byla poslední otázka, kterou jsem si pro dnešní video vybral z vašich dotazů. Bylo jich tam opravdu hodně a tak určitě v budoucnu nějaké další zodpovím. Teď už to bude ale všechno. Já doufám, že jste si video užili, že se vaše otázka třeba tady objevila, nebo jsem třeba odpovídal na něco, co vás ani nenapadlo, ale de facto vám to přišlo zajímavé. Pokud se vám tedy video líbilo, budu moc rád za like a případně odběr a budu velice rád, když se společně zase setkáme u nějakého dalšího dílu o kouzlujících otázek, anebo jakéhokoliv jiného videa na mém kanále.